Horniny. Zdánlivě nemění světkové geologického vývoje naší planety. A vlastně i pro nejstarší období naší historie používáme označení doba kamenná. Jak tedy jde dohromady geologie a moderní technologie? Moderní technologie používáme velmi běžně dneska v analytice, protože nám pomáhají mnohem lépe pochopit složení a vznik hornin a vlastně i jejich vývoj a celou řadu geologických procesů. Moderní technologie však také stále častěji využíváme v popularizaci geologie, protože zejména současná generace již nechce číst klasické naučné cedule, ale tím, že používají smartfony a iPady a tyhle ty nové technologie, tak vlastně chtějí mít přístup k těm informacím o zajímavých geologických fenoménech prostřednictvím právě těchto technologií a těchto médií. A to je to, co dneska vlastně otvírá nové dveře pro nové přístupy v popularizaci těch věd o Zemi. Tak pro naše projekty, které zpracováváme na České geologické službě, používáme moderní technologie v mnoha momentech. Jedním z nich je i geologické mapování nebo pokročilé vlastně popisy nějakých výchozů různých skal a popisy například puklinových systémů. Máme různé aplikace, které vedou vlastně ke sběru dat pro tvorbu a stavbu 3D geologických modelů, které tvoříme v různých částech republiky dneska. Některé z těch aplikací například máme na tabletech, kdy nahrazujeme některé dříve používané podklady vlastně v terénu tím, že ty podklady už máme uložené v tom tabletu, můžeme si na různých podkladových mapách zobrazit naši polohu, můžeme si tam zadávat měření a můžeme si třeba přímo fotit v terénu fotografie, které rovnou editujeme a nahrazujeme tam k vlastně nutnost mít třeba velké množství podkladových map v papírové formě nebo i často třeba GPSku samostatně nebo různé druhy deníčků a nákresy vlastně na papíru sami o sobě. Další z věcí je, že vlastně nám to pomáhá velmi v tom, že když třeba děláme dokumentace skalních výchozů pro sběr dat o puklinách, jako třeba tady máme kolem sebe, tak vlastně si v rámci fotografie rovnou zakreslujeme, která puklina je která a ve chvíli, kdy tvoříme potom fotogrametrické modely těch skal, kde třeba máme jisté části, které jsou pro nás jednoduše nedosažitelné, tak si vlastně naměříme tu spodní část, označíme si ty bukliny, zrekonstruujeme si v 3D softwarech fotogrametrických vlastně ten výchoz a jsme schopni potom doměřovat ty místa, kam se běžně člověk nedostane, protože jsou pro nás prostě nedosažitelné. V České geologické službě používáme drony, především proto, že nám významně usnadňují život v tom, že my si můžeme díky nim takovýto výchoz, který víte za námi, nafotit, nalétat z různé perspektivy, kterou bychom nebyli schopni dosáhnout ze země. Následně pomocí speciálního softwaru a použití metodiky fotogrametrie můžeme tento výchoz zrekonstruovat a následně si takto ten výchoz vzít sebou jako 3D model do kanceláře, kde na ně můžeme provádět další měření, dodatková, počítat kubatury, měřit pukliny, struktury a tak dále. Současný geopark, moderní geopark se neobejde bez moderních technologií a stejně tak je tomu i v Národním geoparku Železné hory. Zrovna stojíme na rozhledně Bára u Chrudimi v městských rekreačních lesích Podhůra a to je jedno z míst, kde je možné spatřit animaci, která vás vtáhne o 90 milionů let zpátky do minulosti, do období křídy. Pokud bychom tu animaci měli puštěnou, tak za mnou uvidíte křídové mělké moře, ve kterém plavou žraloci. Pod námi by byly útesy, za námi následně subtropický prales. A to je to, co se snažíme lidem ukázat, jak to tady vypadalo v minulosti. Současné moderní technologie nejsou pouze o animacích, ale svět jde dopředu, takže existují věci jako virtuální realita či realita rozšířená. To znamená aplikace, které vás do toho prostředí vtáhnou ještě více, zkombinují to reálné prostředí s něčím, co reálné není. Takovým příkladem je třeba žulová stezka u Skutče, nebo takovým příkladem bude i naučný prvek, který se bude nacházet od příštího roku v Chrudimi. Ve vydavatelství České geologické služby se snažíme odborné a populárně naučné výstupy nabízet nejen ve formě
obvykle, jako jsou publikace a mapy. V poslední době klademe velký důraz na zpřístupňování výsledků výzkumu a jeho popularizaci pomocí moderních technologií. Tyto technologie značně usnadňují komunikaci se všemi, kteří se o geologii zajímají, ať jsou to děti, studenti či dospělí. Umožňují totiž velmi jednoduše a zároveň nesmírně poutavě znázornit nejrůznější procesy či jevy a zároveň jsou velmi zábavné a atraktivní. Soustředíme se zejména na tvorbu animací různých geologických jevů a procesů, 3D animace a v poslední době i animace s rozšířenou realitou. Vše se snažíme zpřístupňovat zdarma na webových stránkách a sociálních sítí a propojovat s tištěným materiálem pomocí QR kódů. Tuto technologii využíváme nejen v tradičních tištěných materiálech, ale uplatňujeme ji i při realizaci výstav o činnosti instituce či tvorbě geologických expozic. Zajímalo by vás, jak vypadal život na dně prvohorního moře? Nebo jaké to je stát na dně kráteru či ne sopky? Díky technologiím, jako je rozšířená nebo virtuální realita, je to možné.